Čauvec lidi, tady je Mavik a já vás vítám u dalšího dílu Square Safaricraft. A nevím, proč to není nikdo, takovou chvíli. Tak jo. Nějaký barák, aby ty videa byly ještě nějaký zajímavější. Tak vidíme svůj, jo, vidíme svůj stávající barák. Moc se omlouvám za zvuky v pozadí, díky. Tak jo, tak máme tady základ na nový barák, který bude ve Square Safaricraftu stát. Těch baráčků bude víc, plánuju do příštích epizod udělat městečko, takové veliké. Jo, jinak, jestli chcete podpořit, tak mě podpořit odběrem nebo lajkem. A taky podpořte mého kamaráda Lukáše. Dosáhl 100 odběratelů a budu velmi rád, kdybyste ho podporovali dál. Tedy docela bez dva z hypotéry. Napište do komentů, kde se vyjeli. Ten baráček mám v plánu. Dneska ujet první. Nebo nevím, jestli bude patrovej, ale... Napište do komentů, kdo mě sleduje kvůli jedné série. Napište, jaká série se... Prostě napište, jaká série do komentářů, jaká série se vám nejvíc líbí u mě na kanále. Podle toho natočím příští video. Pardon, když napíšete, jaká série se vám nejvíc líbí. Dobrý. Musím tam hodit ještě jeden blok vlastně. To jsem mohl jíst hore. Tady. Dobře. Vítejte u mého nového baráčku, u mého nového barákového základu. Jo, tady. Tak, tady. Dobrý, tak máme nový baráček, tedy takový low-budgetový a můj starý baráček je pár metrů od nového domečku. Jak jsem říkal, začnu stavět veliké městečko, aby ty videa z této série byly pro vás takový trošku zajímavější. Islandcraftu nevím, jestli budu stavět město, ale
Možná jo, možná ne. Celé město bude teda z písečných bloků, aby to nějakým způsobem splývalo. Sakra, to jsem šmátnul vedle. Je to nějakým způsobem splývalo. Tady plácnu ještě jeden blok. Tady. Jo, a tady vezmeme tady. Ne, super. Dobrý, tak jo, tak máme druhý domeček v mém novém městečku, bude se jmenovat Mavic Safari Town a jeho součástí bude i obrovitánská zoologická zahrada. Poté se pustíme v další epizodě. To bude prostě segment několika baráčků. Nebude to mít statut města, kde by to bylo řekl, že takový. Takový malý shit bude mít statut města. No dobrý, tak máme první dva baráky za sebou. A tady vidíte, když udělám díru, tak se nacházíme v druhém baráku. Nepodívala, ne, nepodívala. Já doufám teda, že mi nebudou líst. To. Už mě to napadlo, to bude vchod do zoo. To je nápad nejlepší. Dobrý. Tady, dobrý, tak jo. A tady si myslím, když... Tady mohla být plněná tabule. Tady by mohla být první zvíře. Kdyby sem přišli, tady by byla kasa. Tady by byla kasa. Tady prostě na féra. To je ta kasa. Dobrý. Tady bude kasa prostě. Tady. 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 Tady vidíte, že jsem udělal pokladnu. Další zoo. A ještě tady uděláme nápis. Já se ještě musím dostat nahoru. To bude zoo. Jo, tady. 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 Tady nahoře. Tak se dostaneme zpátky nahoru. Zpátky nahoru. Konečně jsem se dostal nahoru. Jo, dobrý.
Tady mu dodívám. No, tak já se asi s vámi rozloučím, do příště dodělám ten nápis ZO a u dalšího videa. Ahoj!